1-5. Ahoj, jmenuji se Jakub Kulsal, je mi 11 let, jsem hráč České Dynamo Budějovice a momentálně hostuju na Slovensku Karlická Skalici. Ráno, je 8 hodin, právě jsem vstal a dnes vám ukážu, jak žiju svůj den. Takže už máme po snídani a za chvilku vyrazíme na trénink. Tak už jsem na stadionu, za chvilku máme trénink. Trénink bude hodinu a půl až dvě, tak uvidíme, co si pro nás trenér připraví. Jsme na obědě, dali jsme si meníčko, polívka zeleninová a hlavní máme rýži s masem a tomu samozřejmě vodu, jsme sportovci. A ozvem se vám, až budeme na kávě. Koukám na kávě, je následná ještě polední pauza, po polední pauze dám ještě 8. Ahoj, už máme po polední pauze, tak nás čeká druhý trénink od 5, akorát v roli trenéra. Tak se uvidíme tam. Začal mám trénink. Jdeme trošku potrénovat. Jako bejci. Jdeme do konce, já už si dopodívám nějaký seriál a půjdu spát. Ahoj, se vám dnešně líbil a brzy na viděnou. Ahoj. Pokud máš zájem o takovýhle videa s fotbalisty, tak dej like a odběr. V popisku máš můj Instagram. Ahoj. Perfect.